Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře King Arthur King's Tale. V minulé epizodě jsme pokročili s levelem, máme u všech hrdinů třetí level, tedy až u našeho nového přírůstku. A hned se pustíme do další mise, která je na třetí level, takže bychom jí měli dát. A co je hlavní, budeme rekrutovat novýho hrdinu. Takže se hned do toho pustíme, vy se pohodlně usaďte a jdem na misi. Watch out, they're close. Ah, Sir Mordred. I'm honored to meet you in person. Fool's talk. These men are... Yes, we fight for gold. Nebudeme se s tím mazat, jdeme hned útočit. Takže, co tady máme? Kapitána a lučišníka a shieldguarda. OK, takže já bych to udělal hned trošku drsnějc, naramujem ho. Tím bychom si je seřadili vedle sebe hezky a dáme mu bleeding. Tak, tady tomu dáme ještě očarování. A náš tady ten hrdina umí cleave, takže umí zaútočit na tři místa. Což mi osobně se líbí, protože když ho dáme tady na střed, tak napálíme vlastně ránu všem třem, což se určitě vyplatí. Tak, lučišnice to pořešila. A máme nový skill, máme bleeding, který dává 3 damage na dvě kola, takže proč ne? A dáme mu ještě slow. A teď tady vidím, že přibíhá další týpek. Muž ve zbrani a... No, tak uvidíme, jestli nám budou přibíhat, nebo jestli tady jsou jenom tady ty tři animáci. To zase urychlím. Aha, takže přibíhají. Takže z lehkého fajtu tady budeme mít docela drsnou bitku. Tak útok na tři, tady tím dorazíme kapitána. Pošetříme pointy. Teď bychom měli dát dva útoky, tím mu schodíme armor. A našim magem dáme force bolt a odhodíme dalšího týpka. Abych se docela rád přemístil s tím magem, protože tady není úplně šťastně umístěný, ale ještě to nechám. Takže dáme poison. A ještě fire, ať si to chlapec vychutná. Tohle je nepříjemný, protože je k němu ze zádu. Ale myslím si, že to nějakým způsobem zvládneme. Tak, pořešeno. Já ho ještě otočím dopředu. Ten už do kapé, což je v pohodě. Ne, na lučišníka nedošáhnem, nevadí. Tím jsme odhodili, takže nebude pak útočit dvakrát, ale jenom jednou. Což je určitě pozitivní. Tady je taky nevypnem, což je celkem škoda. Nicméně, já se přemístím. A budeme mít dva útoky. Takže já bych vypnul toho vzadu, protože z toho mám větší strach. Tady ten dokape, takže tam pošetříme. Jo, ale na to, že jsme teď začali, tak jako náš Sir Kay je už bez vitálky, což vůbec není pěkný. Tak zase bleeding, nice. A
Já se přimístím sem a jo, doklepnem ho. Super. Takže to bychom měli. Já přemýšlím, jo, zapálíme ho. Ať mu pak běžným útokem dáme prostě zavíc a navíc tím, že má bleeding a fire, tak by teoreticky mohl skapat. Myslím si, že to nevyjde s mým štěstím, ale uvidíme. No jasně, nedostal plnej damage. Já do něj načaržu, ať ho schodíme. Ten k němu nedoběhne. Nevadí. Lučišnice na něj nedostřelí. Teď už jo. A kryt, takže super. Dobrá, koukneme na mapu. Jo, tady jsme přišli, takže můžeme jít doleva. Tam jsou nějaký místnosti a pak je to takhle celý. OK. Dobře, půjdeme doleva, protože já to tady nejprve chci prozkoumat. Nic. Taky, tady je nějaká záře, takže tam něco bude už. Mrtvolka. O, nějaký svitek. To jsem zvědavý, co ty svitky dělají, jestli to je jakoby na jedno použití, nebo spíš to použijeme třeba v Camelotu na nějaký boost. Help me. I'm wounded. It hurt. I refuse to join them. Jo, no hele, pomůžeme mu. It works. It's a mace. Thank you. Thank you. Jo. Pecka. Takže máme dalšího do party. Co on má za útoky? On čistě útočí a bude asi fungovat jako tank, takže nic úplně brutálního, ale teď budeme fungovat s dvouma tankama, takže si myslím, že to bude určitě zajímavější. A bedínka. Další scroll, OK. Tak jak to tady máme? Doleva anebo k bonfireu? Hele, já bych k tomu bonfireu docela rád zaběh. Tady se nedá, OK. I was reborn in Avalon as an expert fighter. You can imagine my surprise when I found out that I stand. Jo, tak tady to vypadá fakt jako příjemný místo. We don't want to fight you. We heard the sound of battle and we all agreed not to fight you. Just go. Hele, já bych je asi nechal, já s nima nechci bojovat. Odejdem a vyhneme se boji. To zafungovalo dobře. To je docela pěkná možnost, že tady můžete se i vyhnout boji. Proč to doplnilo? Jo, všem jasně, tohle to je ten... Ten, jak jsme si ho sem pozvali, nebo jsme ho zachránili. Tak, a tady můžeme jít rovně, nebo doleva. Já bych možná šel tady doleva. Ať to tady trošku prozkoumáme. Je mi to jasný. Tě nás ve stručnosti varoval, že prostě není dobrý sem líst. To nějak září zajímavě. No, vememe, uvidíme, co se stane. Jo, pozor. Jo, takže můžeme odejít, nebo ji otevřeme, ale půjdeme do fajtu. Já bych šel do fajtu. Kurva, nevím, jestli tohle to bylo úplně dobrý rozhodnutí. No,
None can stand in my way. No. Nejsem z toho úplně veselej. Dáme Overwatch. Imunní proti bleedingu, poisonu, knockbacku, knockdownu. Tak to je moc fajn. Takže to bude pěkně odolný parkant. A má strašně moc armoru. Jo, počkej, já tady mám ještě tady. Já jsem si to nevšim. Tak to je blbý. Já jsem si nevšim, že tady máme toho dole a ten nám zaútočí na lučišníka. Nezaútočil. Pozitivní. Blessings. Tím ho vypnem a já bych chtěl zaútočit tady na tu, což se mi nepodaří. Nevadí. Tak dá, chtěl bych Overwatch. To přesuneme sem. Oslabíme. Taky Overwatch. Hele, já na něj zkusím ten bleeding, protože to je spele. A nefunguje to. OK, já jsem to prostě potřeboval zkusit, protože člověk nikdy neví. Tak, a já doufám, že mi nebude útočit do toho Kaje. A bude, přímo jde k němu. Tak to je blbý. No nejde kroknout. To je to, čemu jsem se přesně chtěl vyhnout, no, aby mi neútočil do toho Kaje, tyjo, jenomže... Já když od něj uteču, tak on mi natáhne a dozad. Takže to bude ještě horší. Hele, ale není odolnej proti fireu, takže já ho v příštím kole zapálím. Jo, do toho útoč, super. A teď bude chtít tady do toho. Takže, zapálíme. Jo, to nějak dáme. A ještě jeden, a je down. Modrý. No, prašulí jsme moc nedostali, ale zkušenosti určitě dost a čeho hlavně, tak i equip. Tak tady se jít nedá. Šrajna, nice. Co nám bude dávat? Armor, hele. Tak to použijem a já bych to dal Kajovi. Ten žádnej nemá stamku, takže ať pěkně tanku, ať má armor, ať něco vydrží, něco odrazí. Tak tudy se jít nedá. Tak tady jsou nastoupený ty cápci, ty nás nezajímají. Cirkaj, a hele. Aha. Dobrá. Tak vysvětluj, Kaji. Takže co pak tady máme? Jo, dlužíte mi vysvětlení. Nebudem o něm pochybovat, prostě ho zabije a bude v pohodě. Takže bych to viděl asi takhle. Tetenka je docela řezník a nerad bych ho nějakým způsobem trestal nebo něco. Prostě, že udělal chyby, udělal. Takže jo, další spojenec. Toho mi teda ovládat nebudem, ale okej. Okay. Jo, počkej, takže oni tady zase asi budou vybíhat. Your Highness?
Já bych ho přemístil sem. Našeho garda. To je, oni jdou z boku, no, to je trošku nemilý. Takhle. Se otoč tam. Jo, došáhne na něj, super. A očarovat ho nemůžem. Okej. Okay. Tady to naopak očarovat můžem. Já ho přemístím tady. Nebo jí přemístím. Zapálíme ho. A dáme mu i poison. On než sem dojde, tomu bude trvat tak třeba dvě kola. Takže bude zažívat trošku krušný časy. Jo, a už je tady zase ta marka na to vyvolání dalšího. Naramujem, tady nemá kam jinam spadnout. Tady toho oslabíme. Tak tady s tím se dál nedostaneme, nicméně dáme ho takhle za něj, protože v dalším bych chtěl zabít tady toho, postoupit a půjdem tady dál. Jsou dva, to úplně nevadí. Sirkej půjde. No, tady to je nepříjemný. Ale já ho umístím až za něj. Tím pádem mu bude útočit na záda. Jo, všechno to bloklo, OK. Trošku bleedingu. To nikdy nikoho nezabilo. A co seš ty? Škoda, že ho taky nemůžem ovládat. Tak ho pošetříme. No, ten v dalším kole umře, takže na něj vůbec nemusíme plejtvat útoky. Takže, jak tady tento má? Ten dostane 6. Takže mu jednu narvem. Jo, jenomže já se nepohnu. Protože ten na mě zaútočí. Což úplně nechci. Takže to prozatím nechám. Ten je za ním, takže ten nic neudělá, ok. Dáme Overwatch. Jo, šlo to, super. To je tady, ten nám umře v příštím kole. To nás netrápí. A naše lučišnice tady toho vypne. Krásná práce, děvče. Zbývá nám náš kamarád Kai. A ten vypne jednou lukostřelce. Popojde a už nezautočí. Nicméně on nebude nikam utíkat, ten lukostřelec, protože by dostal přes zubu, že jo. A neumřel. Taky neumřel. Tak to je úplně na hovno. On nemá armor a nemá ani vitálku. To je blbý. Taky nezaútočí, Neva. I'm here to serve. A tady to budeme muset vypnout někým jiným, ale ten by ho měl zabít. Pohoda. Hele, zkusíme zapálit. Jednu pošetříme, tady ten nikam dál nemůže, nevadí. Trošku mě mrzí ta situace s tím, že nemáme armor. Naramujem ho.
ho pojdeme a jednu mu natáhnem. Jo, a tím ho dorazíme. Takže super. Tak jo, máme tady nějakou truhličku? Nemáme. Ale on zdrhnul. Tak jako my ho zachráníme a on veme čáru, aniž by nám něco dal? Tak máme tady tábora. Přemýšlím, jak to pořešit, ale asi jim dáme armor. A to jsou 3 armory, to je jak nic. Náš Mordred bude zažívat krušní časy. Hele, další tato, nějaká fontána, XPčka. A to bych možná dal Ektorovi, protože já ho chci co nejvíc boostnout, protože jeho základní spell už takhle dává brutální damage. A myslím si, že se to tím ještě boostne. Nebo by třeba mohl mít nějaký plošňák, nebo úplně nějaký omezení pohybu. Jsem na to hodně zvědavej. Jo, tady tudy se tam jde, aha. To ten vypadá dobře, pěkný brnění. The one who betrayed us, who returned here with the knights of the broken table. He is. I suspect he is feeling betrayed. My name is known, and it will be. My father was the knight who. Ano, někdo, o kom jsem nikdy neslyšel. He killed a couple of giants alone. He fought the unseelie witches. I was raised to risk. Yes, and I challenge you to. Takže buď to s ním můžeme bojovat v duelu. To tak stupidní, jak to zní. A nebo v duelu znamená, že budeme bojovat jenom s ním, předpokládám. A když budeme všichni, tak to je všichni proti. To je klasika. Dáme klasiku, hele, já si na ty duely úplně nevěřím. Hele, necháme ho dojít až k nám. A myslím si, že toho bude celkem bolet. Takže jsou tady nějaký lukostřelci? Jsou, až tady vzadu. Tady ty to všichni budou muset obíhat, což bude fajn. Takže já chci tady toho co nejvíc zmrzačit a udělat mu ze života peklo. Tak zase trošku zrychlíme. Ten na tom není úplně dobře, za to jsem rád. Pět hápek a to už by měl skapat prostě. Takže co tady máme? Tady na nás jde Raider, to vypnem. Protože nechcem, aby nám šel do zad. A tady máme toho Guardiana na zemi, takže tomu ji natáhnem taky. A zbývá nám lukostřelkyně a já bych chtěl na ty jejich lukostřelce zaútočit, ale asi se nejprve postaráme o bandity. Protože kdo nám tady bude dělat fakt problémy, tak jsou ty jejich lukostřelci, no. Dobrý. To si žral poison. Ojojojoj. Ten Mordred strašně dostává.
A Mordreda otočíme dopředu takhle. Tohle to je blbý. Tady toho musím co nejdřív vypnout, protože ten nám bude útočit do lučišnice a to fakt nechci. Bleeding až 3, takže ten by měl umřít. Doufám, že to tak dopadne. Dobrý. Hele, je vedle něj nebo ne? Je. Takže já ho musím vypnout. A dám mu taky poison. Ten neprocnul, takže nic, no. Okej. Do Hektora? Nevadí. Jako nemusel by nám umřít. Jo, tohle to je blbý. To je hodně špatný tohleto. Prosím, zapal ho. Tyři a tyhle on neuhoří. Ach jo. No, my prostě damage dostaneme, no. Dobrý, ale do toho. Super, super. Your Highness? Tak, už je bez armoru. No, jako musím říct, že tato hra ze začátku, jak mi přišla celkem... Nechci říct snadná, ale ta obtížnost byla prostě na pohodu. Tak celkem přituhuje. Celkem dost přituhlo. Já nevím, co by se stalo, kdyby jsme ho jakoby zachránili, že by přežil. Zřejmě by se k nám nějak přidal nebo takhle, takže by to bylo určitě fajn, ale... Takhle netuším. To je strašně moc vybavení, za co jsem rád. Goldy, nice. Další úkol. Ale buď to Kaedu nutíme něco zaplatit, a nebo to necháme bejt. Jako zradil, takže trošku ho potrestáme. Takže, teď co bych určitě chtěl jako první, tu katedrálu, protože tam by mělo jít jo, odstraňovat zranění dlouhodobí. Což určitě se nám hodně hodí. A pak trénink, a tu trénink musíme vylepšit. Jo, dáme jim prachy prostě, ať jsou v cajku. Vrátíme se na Camelot a projdeme vybavení. Oh. Takže, co pro nás bude lepší? Ten bleeding by byl fajn, určitě fajn. Dává větší damage, což je taky dobře. A přidává jeden damage ke střetnutí, což zní fajn. Tohle je spíš do duelu. Ale mně se opravdu líbí ten damage, takže vyměníme. Tak pojď brnění. Jeden armor navíc. Víc těch HPček, což by bylo fajn. Teda při odpočinku. Jo, pojď. Vyměníme. Tohle to nic, mně se prostě líbí, jak reflektuje. A tady máme ty svitky. Ledovou zeď vytvoří. Což by bylo taky dobrý. Co dělá ten druhej? Ten udělá plochu na damage, 3×3. Což je taky luxus. Hele. Já přemýšlím, já mu to dám.
proč ne? A nebo jinak. Bude nosit dvě lahvičky. Tak, Sirkaj, ten taky nemá lahvičku, takže mu dáme. A jo, myslím si, že pro něj tohle to bude fajn. To mě nic neříká. A ten, aby mohl vytvořit tu zeď, myslím si, že ta se hodí. Tak, naše lučišnice. Nemáme žádný lepší luk, což je škoda. Burning nebo Poison. My máme tady Poison. Hodíme si i do vylepšení damage do Poisonu. A tady si dáme taky Poison. Tím pádem ona na points bude dávat celkem dobrý damage a hlavně to bude dlouho trvat. A Poison Arrow dá větší damage. 3x3, to bych nechal. 25 při Overwatchi. Přehodíme. To necháme. Taky nepotřebuje. Tady tomu určitě svitek hned dáme. Tím pádem má plošný útok. Minus jeden na range, tak to nic není, to se mi moc nepáčí. Ten nic nemá, takže je lepší než nic. A dáme mu lahvičku a jdeme upgradit. Takže ta už nic nemá. Takže skilly, co tady máme? Kdyby dal bleeding, to by bylo moc fajn. Počkej, tohle to je, že hrdina. Jo, takhle, když se pohne, tak pak dává větší damage. To zní taky zajímavě. Nebo zvýšení damage. Tyva, tohle to je těžký vždycky, no. A nebo... Tohle to, když nemá armor, takže to dá 170% zbraně. Ale s minus 20% porušením brnění za každý bod brnění na cíli. Myslím, že je poškození o 3. Takže když nemá brnění, tak mu jí prostě šílenou nárvem. No, to zní fajn. Určitě fajn. A náš kudák Mordred, který je celkem pobitej. Má taky dva skill pointy. Ten má chargeování, co tady má? Ještě víc to oslabení, anebo trvání o jedno kolo. Zkrácený cooldown, to má jak dlouhej. 3 kola, tak bude mít 2, to není zas tak brutální. No, přemýšlím, jestli by se nám nehodilo tohleto. Za každý tak se mu to regeneruje a to mi přijde jako, že bude asi lepší než damage, protože je to opravdu tank, takže jo, ať nám něco vydrží. No a já přemýšlím, jak my to tady uděláme, protože našeho tanka asi ho pošlem na vyléčení. Co on to má? Minus 20% psychical debuff resist, takže o 20% bude dostávat větší damage, což je hnus. To je hnus. A nebo ho pošleme do nemocnice. A to nám ho vyléčí. Ale mě tam spíš drásá nervy to, že by dostával moc damage. Takže na jednou misi půjde do nemocnice a tu skupinu nějak složíme trošku jinak. Uvidíme, co s tím budeme dělat. Tohle to už je na čtvrtý level. Pilgrim has collapsed at our doorstep, barely alive. Bonusový XPčka, víc zlata, ale drsní nepřátelé. Já bych to možná udělal takhle, to ten umí taky dobře tankovat. A v tom Camelotu to asi budeme mít všechno. Jo, počkej, poprodáváme věci, které nejsou potřeba. Lahvičky si nechám. Tady je pěkný luk.
No, ale dává menší damage. Sice má lepší ty bonusy, ale zase... Ne. Necháme si to, jak to máme. Jediný, co já bych možná udělal... A jaký pěkný. Co bych udělal, nakoupím si nějaký láhvičky. Protože ty se nám určitě budou hodit. A máme ještě 5, takže koupíme Training House, nebo jak se to jmenuje. A sem bych dal určitě někoho cvičit. A dal bych tam tady toho. Jo, nemluv na mě, hro. My ho buď to můžeme poslat na jednu misi. A nebo čistě trénování. Já mu dám čistě to trénování, aspoň se nám nikde nezraní nebo tak. Takže takhle to vyřešíme. OK, nicméně, tady to pro dnešek ukončíme, další epizoda by měla být zítra, tak na ní určitě koukněte a mějte se fajn. Tak jo, čau.